Takže čuste lidi, vítejte u mého dalšího videa. A dneska tu je vyhlášení soutěže o Dotu 2. A soutěž bude 7x 7 dot, takže tady napíšeme 0 a tady 7. Takže jednička je Channel of Games.cz, dostáváš 2 doty. Takže další. 6 tu nemáme. 2 to je Defis, dostáváš 1 dotu. 7 tu není, 6 to není. 4 je Kipep, ty taky dostáváš 1 dotu. 7 tu není, 5 tu není. 1 dostáváš další dotu, tak máš 3. Už kolik jich? 4, ještě 3 můžu. Čtvrka, Kipep, dostáváš 2 doty, tak ještě někdo teď může, ne, už počkejte. Takže Defis dostal 1 dotu, tenhle dostal 3, to je 4. Kipep dostal 2, tak ještě 1 může. 0. 7. Takže tenhle už mu stačí 5, 3 doty a ještě Kubat 22 taky dostane aspoň 1. Takže mám ještě tady ty, takže zprávy, tady mám ještě ty doty. Když to máme jmen, to jsem tu já nedal, já mám tohle, tady to mi dala prostě kámoška, no to je jedno, já se ho změním. Když to máte jmen, to jsem nechtěl, jsem natač, to je jedno, to si nevšimajte. Takže kdo dostává 3 doty? Channel of Games.cz, 1 dostává Defis, Kubat 1 a Kipep 2. Takže já si s váma loučím, nebojte se, další soutěž bude, takže čau.